glasses, shake your asses, face screwed up like you having hot flashes. Which one? Pick one, this one, classic. Red from blind, yeah, bitch, I'm drastic. Why this, why that, lip stop asking. Listen to me, baby, relax and start passing. Expressway, head back, weaving through the traffic. This one strong, should be labeled as a hazard. Some of y'all niggas hot, psych, I'm gassing. Clowns, I spot them and I can't stop laughing. Easy come, easy go, Evie gon' be lasting. Jealousy, let it go, results could be tragic. Some of y'all ain't writing well, too concerned with fashion. None of you ain't Giselle, can't walk and imagine. A lot of y'all Hollywood drama, cast it. Cut bitch camera off, real shit, blast it. I had to give you my. Tak za to všecko vlastně může tady ten člověk, ten náš guru záchrany mládeže, a my se snažíme to uskutečňovat taky. A jdeme všude tam, kde jsou děcka, které strádají, trpí, potřebují, tak to je naše parketa, tak jak to chtěl Don Bosco. Aby každý ten jeho dům byl domovem pro ty mladé, byl školou, kde se něco naučí, byl hřištěm, kde mají zábavu, ale také byl kostelem, to znamená, kde se bude hovořit o Bohu, kde budou duchovní hodnoty a tento rozměr, kde se bude teda objevovat i rozvíjet. Takže o to se snažíme všude tam, o to se snažíme v Majáku a ve všech domech a na všech místech, které v Havířově máme. Já držím i lede v lečále, na ďom leskem.